Tak nazdar lidi, všichni, co mě koukáte právě teď, tak vítejte u prvního let's play Six and Fidget Game Private Server. Tak, to je pustím, adresa na ten nejlepší server bude v popisu videa, na kterým právě hraju. A můžete si pak ještě, když to pauznete, tak si to můžete opsat odsaď, jo. A když je zhora, tak nevím, chtít, je to takový, tohle video by mělo být věnovaný. No, mám to říkat, nebo ne? No, uvidím, možná na konci vám to řeknu, komu by to mělo být věnovaný. Tak, Lima S3, dáte login. Pokud používáte nějaký tyhle tři, moc to jde to občas to funguje blbě, tak když tak, proč použít Internet IEčko 7, nebo Internet Explorer 7. Tak, už jsem si rozdělil trošku postavu. Ukážu, jo, 132, stopat šíleně rychle, takže mu stačí arena, dáme třeba na uvítací boj. A jo, prosím tě. Always. Jo, je trošku později zvuk, no, tak to nevadí. Nezabnu, tím mi ubral trošku honoru, ale to je jedna. Koukejte, jak stoupají levely. Tak, ať se potvrdíme, je to v angličtině bohužel, ale můžete skip za houbičku, houbičky se doplňují každý den. Prostě se trojka na konci, jo, třeba jako já právě teď. Takže klovouček, no tak ten bereme. Se z nich tak, weapon shop. Trošku začátku vám to bude blbě. Bude vám to blbě klikat, no to nevadí. Jsem prdal tu lepší. Klovouček. Skip. Přeskočíme. Prostřed. Musím se jít vyprázdnit. Víte, jak to myslím, ne? Golden. No, tohle. Golden, golden, golden. Golden. Golden, golden, golden. Už je trošku pozdě, že je půl 7, tak to není tohle pozdě. To říkal, co musím vyprázdnit. Bohužel no vyházíme. Jsou mi kraviny nepotřebný, vezmi to. Tak, jdem do hospodky. Lak. Very nice. Tady. Berte co nejvíc, aby zkušenosti. 142. No. To si pak tady přečtěte na Bandicamo. Já mám cech už, tady mám jednoho kámoše. Doufám, že přišel teda. Nebo ne. OMG, to je nějaký divný. No, koukejte. Takhle se nejmenujem. Member. Officer. Zaútočíme. Oh, the skill. One skill. Tak to nedáváme. Tak na to se dneska vyprdneme. Arena, koho vy dneska přidělíte? Samý 200.
krásný živote. Honorlost. Tak, to je řeším. Nové lízátko. Přeskočit, pak už když to jdete díl, už to je rychlejší. Wow, bom. Takhle. Potřeboval bych nějaký klíč. Plot. Rukavičky. Potřebujeme zkušenosti. Nemám čas na čekání. Dobrý. Jo. Tak, vylepšíme se trošku inteligence. Tak se ukaž, co umíš, má. Lepší na osobnosti. Sedmiminutový záznam, to je nějak málo, ne? Nemyslíte? Sáčky getupu. Do you like to do it? Do you like to do it? Do you like to do it? To vám čas taky udělá, jo, že vám to udělá tohle. To pak dejte znovu. Už to jde. Tak. Tak. Nevím, že to bylo trapný. I'm sexy and I know it. What do you do it? No, to dneska bude krátký video. Velice krátoučky. Stará kost je synova nejvíce. The old bone. For dog. No, tak asi všechno dneska. Dneska bylo krátký video. Uvítat si určitě přijďte ke mně do cechu, že už mi to načte ještě název. Jo, podívejte se, Games. Začni, než mi pošlete zádost, já vás okamžitě přijmu. Jmenuji si tak, jsem dobrý. Tak jo. Tak čau.